Prosím, pan úředník. Dobrý den, Tomáš Úředník, Čáslav Sobě. Říkám si, taky téma nemocnice chybělo dneska vůbec na programu, tak já mám otázku jednoduchou. Na kolik procent původního funkčního stavu ta nemocnice dneska běží? Protože veřejnost tu zajímá asi, zda vůbec říkáte, že byla na JIPce nebo na ARu, a tak se ptám, a to bude zajímat i pojišťovny a pak budoucí řešení krize, protože ty pojišťovny na vás nebudou čekat, ty nebudou brát ohledy na to, že vy jste udělali nějaký přešlapy. Ptám se, na kolik procent běží nemocnice aktuálně z toho původního funkčního stavu? Pojišťovna nemá výhrady k naší činnosti. Paní doktorka byla na jednání s pojišťovnou, takže pokud je nějaký pokles, a mohu teda potvrdit, že došlo k nějakým poklesům, které nedokážu přesně vyčíslit procenticky, to se vám omlouvám, ta čísla přesně neznám. Budeme je vždycky znát po nějakém uplynutí určité doby. Je pravdou, že i v jiných nemocnicích, a to není výmluva, docházelo v tomto období, kdy byl COVID, tak docházelo k odhlašování jistých zákroků, protože byli lidé nemocní a nechodili na ty plánované zákroky, a samozřejmě, že pokud interna v porovnání, s jakým obdobím hovoříme, samozřejmě pokud se jednalo o období, kdy interna byla v plném běhu a měla 40 lůžek, a dnes po nějaké době, kdy byla lůžka uzavřena, máme 20, tak je samozřejmě ten pokles tam. Paní ředitelka vám na toto odpoví. Já to číslo přesně neznám. Paní ředitelka neodpovídá na e-maily a já jenom řeknu úplně jednoduše, je to pod 50% nebo nad 50% funkčnosti té nemocnice? Já nevím. Já vám toto přesně neodpovím. Protože takhle, jak je veřejnost, já když jsem tady minule vystupoval, vy jste mi tady ubezpečovali, že všechno, že ta záchranka jezdí, paní Mandáková řekla, že to sem nepatří, to si pamatuju. A pak mi prostě lidi posílají, že to není pravda, že to, co jste tady říkali, tak neodpovídá realitě. Jo? Tak to pak člověk si připadá, jestli teda opravdu, co tady zazní, je pravda. A vy neustále se vymlouváte, že to téma tady není z nějakých důvodů, ale kdykoliv jste potřebovali a to téma jste sem chtěli zařadit, tak jste ho zařadili. A ty materiály si můžete snad, doufám, po 2 měsících, minulé zastupitelstvo bylo, předpokládám, pokud je to priorita číslo 1, pro mě osobně nemocnice Čáslav je priorita číslo 1, tak pak to nechápu, že se objevují, vy říkáte, že úplně to není dobré, a ono to odpovídá realitě, protože když se pak kouknu na smlouvy, které teď městská nemocnice uzavřela, jako zase externí poradenství, marketingová pomoc, nová struktura řízení, a ono to zase to svíždí k tomu, že 30. března New Dimension uzavřelo s městskou nemocnicí smlouvu na 1 milion korun. Další 6. dubna společnost Starstav Slovakia SRO 121 tisíc. A Manuvia 28. ledna 2022, to bylo poprvé po novém roce, zhruba 500 000 korun. Takže ve své podstatě to pokračuje jako na konci roku, kdy jste říkali, že všechno je stabilizované, že paní Šušková všechno perfektně udělali a že to je v pořádku. Jenom tyhle ty 3 smlouvy hovoří o pravém opaku, a stejně jak jsem se koukal na ty pracovní a volná místa na nemocnici, tak je to holý fakt, že bohužel je to problém personální. To, že nemocnice bude opravená a všechno tohle, ale pacient ten potřebuje ošetření a vy nemáte ty doktory ani sestřičky. A to je to základní, co vy jste to prostě rozhasili a teď vám celý 3 roky bude, vám trvá vůbec to dát zpátky dohromady. Takže nemocnice je prostě číslo 1 pro mě a pro vás to téma 1 není. Vy to budete hrát až do těch voleb, jakože se nic neděje. A veřejnost, já chodím teď po ulici, sbírám podpisy a vy jste víceméně hostejný k tomuto tématu. Mám takový pocit, protože to téma opravdu není úplně prezentováno. A malé upřesnění pro čáslavské noviny.
protože tam bylo napsáno, že Čáslav sobě sbírá nějakou petici a nevíme, o jakou petici vůbec jde, tak jenom chci upřesnit, že to je petice, abychom mohli, pokud z těch 750 hlasů občanů se sbíráme, mohli jsme kandidovat, měli jsme samostatnou kandidátku. To autor článku v Čáslavských novinách nezveřejnil, nenapsal, tak to upřesňuju. A myslím si, že obecně platí, že mnoho informací neznamená kvalitní informace. Jinak samozřejmě není pravda to, že by tam lékaři nebyli. Myslím si, že jsme dali, můžeme předložit soupis nástupu nových lékařů i nových sester. To je za prvé. Za druhé, pokud jde o New Dimension, myslím si, že ani ta částka neodpovídá, ale druhá věc je, že vlastně my jsme oznámili, že New Dimension, který zde byl přijat za situace... Já bych upřesnil, to je smlouva, kterou jsem si nevycucal z palce, to je hlídač státu, to znamená, to jsou naskenované dokumenty, které se dají veřejně dohledat. Prosím. Aby bylo jasno, že to není žádná interní informace. Já jsem vám neskákal do řeči. Abyste zase někoho šikanovali, zaměstnance v nemocnici, a mě nějakým způsobem se snažili soudně někam tahat. Jo? Tak abyste věděl, že za to nemůže žádný zaměstnanec. To jsou veřejně dostupné informace a zdroje, se kterými akorát se musí pracovat. To je celé. Ano. Já si myslím, že s nimi pracujeme. A New Dimension jako krizové řízení skončili k 31. prosinci a my jsme již tehdy avizovali, že paní ředitelka je připravena služeb paní Šuškové a paní Matýs využít právě proto, že třeba v té situaci personální ta pomoc je zapotřebí. Setkal jsem se s názorem a mám podobný názor, že ten klobouk nemocnice dostala, aby se ty problémy zakryly tím kloboukem. Jo, že to je prostě opravdu do nebe volající, nebezpečný. Dobře.